Nazdar, nazdar, tak to je on. Ahoj, to je ten tvůj krasavec? To je on, to je dědek, no. To vypadá to moc hezky. Jo, je to. Tady je trošku lak, vidím. Pojď, se rozlišit. No, ale našel jsem v jedné takové aplikaci, jsou trošku stočené kilometry. Nějakých 40 tisíc. Blbost. Jako ten stav tomu neodpovídá, ale nějak se mi to nezdá. Já bych za to ručil. No, ale tak jako když to nesedí, tak nějaká když cena, co? To ne. Hele, víš co, jak se ti to nelíbí, mně se to líbí, ale je to... Chlapi, jedem, to nemá smysl tady. Jedeme. Úraní. Neříkáš, že to je všecko v cajku? Je to v cajku, kdy to jde. Co jsou lidi? Na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli nebylo náhodou kradené, jestli nebylo z autopůjčovny, anebo třeba využívané jako taxislužba. Taky si můžeš ověřit skutečný stav najetých kilometrů a další užitečné informace o vozidle. V popisku tohoto videa najdeš link na slevu na Car Vertical a pokud chceš, můžeš si svoje budoucí auto ověřit i ty. Čus, vítám tě u nového videa. Spousta z vás se mě pořád dokola ptá, jak je na tom Skyline, kdy bude Skyline, jak to s ním vypadá, spoustu dalších otázek. Takže dneska jsme vyrazili za Patrikem, podíváme se, jak na tom Skyline je, jestli máme ready všechny díly, kdy bude hotový a možná si řekneme i, kolik bychom tam chtěli koní. Takže jdeme na to. Krasavec. Už jsem ho pár měsíců neviděl. Každopádně auto je na tom takhle. Bohužel tam ještě motor nemáme, protože je problém sehnat ty díly. Trvá to strašně dlouho. Nebo respektive tak, ty díly, které my jsme chtěli a ty komponenty, které my jsme chtěli, tak to všechno strašně dlouho trvá, než jsme je sehnali. Tak prostě, nebo než došli vůbec, se měsíc měsícem sešel a už je to taková doba. Ale máme tady spoustu pokroku. Jedna z podstatnějších věcí, která se tam udala za tu dobu, co to tady je, tak jsou svody, protože tohle jsou původní svody a tohle jsou nové svody, které tam budou. Jsou zakázkově dělané, Patek tady má nějakého kámoše, který to celé namotal. A tím pádem vlastně turbína nebude schovaná dole pod motorem, ale bude nahoře. Turbo zůstává stejné, všechny komponenty zůstávají stejné. My teďka, já ti na konci tohle videa řeknu takovou sázku, kterou máme s Patrikem, ale tuhle hromadu dílů přijedem pomoct Patrikovi nejspíš jakoby očistit, jenom dát dokupy, protože to všecko je napraškované, je to v černé barvě, takže to jenom trošku oživíme. Já jsem se rozhodl, že zatím nebudem asi barvit motorák do černé barvy, protože moje vize je taková, že bych teďka chtěl udělat motor, ať prostě funguje, ať prostě je hezký ten motor. Potom po příštím roce, když s tím chci jezdit na srazy, chtěl bych s tím i sem tam bočkovat, protože tady mám šišku od Kaze, kterou jsem měl vlastně i v Zetku. Nebude mi nastavovat úplně natvrdo, ale dáme tam nějakou tu střední hranici, takže bych se s tím sem tam chtěl i trošičku sklouznout. Potom to sklouzne do toho, že bych to chtěl úplně celé rozebrat a kompletně celé to postavit. Ještě hlouběji než Evo. Pak už s tím tolik jezdit nebudu, ale bude to hezké auto. Ale to má ještě čas, tím se nebudem teďka zaobírat. Každopádně tady jsou teda díly, které tu jsou, na tom se nic nezměnilo. Udělal jsem si radost, je to úplná blbost, ale tenhle plastový kryt jsem vyměnil za tenhle průhledný kryt. Je to maličkost, ale vypadá to fajn. Prostě jsem to tam chtěl. Ventilové víka budeme nejspíš dávat do červena. Altík je zrepasovaný. Turbo se nerepasovalo, tuším. Turbo se nerepasovalo, Patriku, že? Tak turbo se nerepasovalo. To bylo v pohodě. Tady máme jinak díly všecky, co nám došly.
kompletně všechny nové těsnění, tohle kompletní sada, akorát nám došla s tím, že jedno těsnění je dojebané, ale naštěstí to nevadí, protože jsme si objednali ještě Kometic, což za mě je jedno z nejlepších těsnění, co může být. Potom máme samozřejmě ložiska, ACLka, RPčka, to jsi mohl vidět, když jsme stavili 2EZ-ko. Za mě nejlepší šrouby, nejlepší štefty. A potom tady máme kované ojky a máme i kované písty, které mám tam vzadu, že? Já pro ně skočím. Zvolil jsem vlastně podobnou sadu jako na 2EZ-ko a to je Viseco Boostline. Dostal jsem doporučení od kluku z Race Shopu, že Viseca jsou prostě super, jsou na ně super recenze. Já jim v tomhle věřím a proto jsem je objednal jak do 2EZ-ka, tak do Skye. V tom motoru, já jsem myslel, že tam byly upravované, ale Patrik říká, že tam byly původní, proto se teda mění na kované. Určitě i tebe, tak jak mě zajímá, kolik si myslí, že bychom z toho mohli dostat koní bezpečných. To znamená, nehoní to zbytečně úplně na krev, naladí to nějak bezpečně, aby to dlouhodobě fungovalo. Patrik říkal, že si myslí, že bezpečných bude nějakých třeba 550 koní. Je to tak, pane šéf? Budu moc rád, když se na tuhle hranici dostaneme. Uvidíme samozřejmě, co řekne ještě potom tuner. A uvidíme ještě vstřiky. Vstřiky budeme taky měnit asi, ne? Jo? Takže vstřiky necháme. Jediná věc, co tam ještě je, tak ti ukážu. Je tam stará jednotka EcoMaster. A musím zjistit, jestli, když vemu Blacka, tak jestli ty konektory budou sedět. A nejspíš tam budeme dávat Blacka, protože já bych tam chtěl mít dvě mapy a další jakoby funkce, které to nabízí. A zjistím si, jestli to tato umí, ale moc tomu upřímně nevěřím, protože tohle je podle mě už nějaká EcoMaster babička úplně. Hodíme tam teda Blacka a upravíme to prostě tak, ať tam jsou mapy, ať si tam můžeme zapínat, vypínat střílení. Ještě jsme se bavili o tom, že mám vlastně klapku, tak jak u 92 to řešíme, mám tam klapku na lanko, uvažujeme, že tam dáme elektronickou kvůli ALSu. Já jsem říkal, že to možná není třeba a Patrik říká, no stejně to neuděláme a potom přijde, že tam ALSu chceš, tak to budeme celé předělávat. Takže nejspíš tam dáme ještě elektronickou klapu a máme tady vlastně i sání. My jsme objednali úplně kompletně všecko nové. Na tom sání není nic světoborného, je to prostě klasika, tak jak se prodává prostě všude. Je to nějaká no-name značka, je to celá sada, je tam vlastně lišta, je tam klapa a je tam to sání. I na 92 jsem kupal vlastně to samé a vycházelo taky 13-14 tisíc korun. Úplně bohatě to dostačuje, já si myslím, že to je super. Samozřejmě potom jsou i nějaké náhražky, třeba na 92, jenom taková tuba, kterou vlastně přimontuješ přímo na to sání, které tam je. To si myslím, že není úplně ideální, přece jenom ten vzduch je hodně důležitý pro to auto a proto je lepší vzít vždycky takové, kde je prostě větší objem toho vzduchu a je to prostě nějak zkonstruované podle toho, že to chceš hladit. Patrik mi udělal radost, vlastně udělal. Nejspíš tu budu dávat jiný volant akorát, protože tenhle je takový trošku retro, i když to k tomu možná patří. Vlastně ještě musíme doladit kastlík, který byl prasklý, a to už jsou prostě detaily. Takže to se dodělá teďka, potom budu jezdit. Těším se na to, už je to dlouho. Já jsem si všiml, že i spousta z vás se mě na srazech pořád ptá, kdy bude Skyline, jak to s ním vypadá. A proto jsme i sedli do auta a jeli jsme tady za Patrikem takovou dálku. Jsem vám chtěl dát zprávu o tom, jak to s ním vypadá, kdy bude a co s ním bude. Takže tak. A teď ta podstatná věc. Já jsem tady začal Patrika hecovat. Vzhledem k tomu, že už máme úplně všechny díly, já mu řekl, jestli nedáme sázku, že to auto do měsíce bude ready a pojede na brzdu. Dneska je, on říká vlastně od pondělí, že? Takže 13. září je pondělí, tady to můžeš vidět. 13. září je pondělí. Řekl, že od pondělí měsíc. To znamená 13. října, pokud dám storyčko, že jedeme ladit Skylinea a jedeme na brzdu, tak Patrik vyhrál a pokud ne, tak prohrál. Bude to krutá odplata. Ne, uvidíme, ale hesli jsme se tak, že prostě do měsíce to auto pojede. Doufám v to a chtěl bych s ním letos ještě jezdit a pokud to klapne, možná dám ještě nějaký sraz na garáži nebo něco a ukážem si Skye. Uvidíme, doufám, že to stihneme. Takže Patriku, jestli to Patrik nestihne, tak co? Když to nestihne, tak bude muset být video. Patriku!
Když to nestihneš do měsíce, tak budeš se mnou točit video. Haha, jenom abys chápal, to je velká věc, protože Patrik nechce točit videa a nemá to rád a nechce být na videích, proto slyšíš jenom jeho hlas. On je jak vlastně paní Kolombova. Je tady spousta práce i takové, kterou nemusí dělat jako Patrik zrovna, takže možná si sem uděláme výlet, možná vám to ohlásíme i na Instagramu, ať se za nám můžete stavit, uděláme prostě co nejvíc věcí. Já vím, že ten motorák nebude teďka úplně tip-top, hezký, prostě skvělý, ale podle mě je blbost teďka rozebírat celý motorový prostor, lakovat ho a pak to stejně dělat vlastně za rok, třeba za rok a půl, zase celé na novo, takže to necháme tak, dáme teďka dokupy motor. Ty si nechával zinkovat a i šroubky a všechno? Takže to bude krásné. Těším se na to. Hlavně otestujeme ten diferaček. To bude dobré. My jsme diskutovali, protože skrán je strašně dlouhý, takže to se bude brutálně vodit, to auto. Samozřejmě nebude z toho drifťák, nemusíš se bát, ale takové to domácí sklouznutí se s tím se tam stane. Ale hydru tam asi dávat nebudu, protože to by pak vypadalo. To ne, to se nehodí do takového auta. Je halus, že já toho Sky mám kolik? 3 roky si myslím? 2-3 roky něco tak. A cena těch Skylineů šla úplně rapidně nahoru. Budu si na to auto dát pozor. Protože není zhnilé. Jsou tam super komponenty, bude tam skvělý motor teďka. A bude škoda ho ničit, protože těch Audi je čím dál tím míň. Já bych nerad o toho svého přišel. Ještě mi napadlo, že možná seženem světla, protože ty paraboly už jsou takové dojebané, i když vlastně Milda ve Foliasetu se je snažil zachránit, ale už to nešlo, proto budu schánět ještě nové. Jako můj sen je sehnat GTR, plastové věci na to, ale bavil jsem se i s Patrikem a ta cena je brutálně přestřelená za ty věci. A myslím, že se to nepovede. Každopádně mám to z laminátu, vlastně ten přední nárazník už je trošičku dojebaný, ten asi popravíme, ale mám k tomu i zadní nárazník a prahy. Možná si je tam dáme, ještě uvidím, protože to lamino přece jenom není úplně jako ideální, co si budem. Uvidíme, no, co s tím bude dál. Já si myslím, že teď už ta stavba půjde fakt rychle, protože tady máme vlastně hotový vyhonovaný blok. A budeme ho barvit ještě do černa. Nejspíš dáme matnou, protože mně se líbí, že píšete i komentáře a zase se učíme spoustu věcí. Standa udělal třeba na 2JZ-ku ten blok lesklý černý. Logicky je to trošičku chyba v tom, že když ti uniká třeba olej nebo něco, tak na tom lesklém to vidíš hůř než na tom matném. Takže tohle budeme dávat do matného. Máme tady i převáženou kliku, která tady je nachystaná. A teďka už je to ve své podstatě jenom skladačka, takže měsíc. Ještě jedna podstatná věc, na kterou jsem úplně zapomněl, protože jsem si říkal, kde mám zrcátka. Tak já jsem nechal vlastně zrcátka a vlastně celý ten střed interiéru dát do černé leskle. Takže to bude taky taková další změna ještě na tom autě. Jestli to všechno půjde, tak tam možná nahodíme i ten GTR body kit, ale uvidíme. Já bych byl strašně rád, kdyby jsme letos prostě vyjeli, zajezdili si, viděli se někde na sraze ještě nebo na nějaké akci aspoň. Klidně můžeme dělat nějakou soutěž o svezení nebo něco takového. Držte nám palce, držte Patrikovi palce, ať prohraje sásku, protože video s Patrikem by bylo podle mě jenom jedno na světě. A tak, takže doufejme, že brzo budeme jezdit a budeme točit i se Skylinem. Tak jo, tohle je k dnešnímu videu asi úplně všecko. Já doufám, že za měsíc budeme točit video o tom, jak jdu na brzdu. Určitě ti to budeme dokumentovat celé. Vidíme se u dalšího videa se Skylinem. Takže měj se hezky. A zatím čau.